Bip. Kdyby ten míč tu měl. Bude se tady snaží vypichovat míče, co ti je, hej. Dej mi ten míč, ty debile. Ty vole, to nedal, hej, to nebyl ani faul, jo, píčo. No, se spolehni, že všechno budeš hlavně půjdu, však ty vole. Pěkně, Slam Jam Dunk Exhibition, no, přímo, no. Kurva, ty vole. Je to? Ani ne. Přišel je pan, ne. Rozfaloval. Ty zmrde, jak to píšte mi ten buzer. Nevím, no, tak si asi mají strach, Mare, že je nevím, ty. Co má děláš, no? Shum tu. A to jsem varažal, jo? Hodil dva trestnáky po sobě, dobře ty. Taký dobrý příběh, ty vole. Určitě. Ale tak oni prohrávají a píče s ní dělá rozhovor v půlce, jo, vážně, jo. Píče. Vyber za ní Golden State, píče, vole, fakt. Pročužovaný kokotí, vole, hej. Že co? Můžou být z formy nebo něco, víš. To viděl posledně, co jsem tam měl já, vole. Jo, pravý obránce. Pičo, vymedlený terén. Skurvený kary, ty vole. Co, počkej, to je to. Nebo se na to střílili ty hráči, ty vole. Ne, že by mě to teda sralo, je to, jo, to ještě musím další nebude já, jo, ale ty vole. Nevím doma, jo. Pičo, to je vyjebané ten tady, hej, to se ani nemůže. On všechno hodí doma, ne? No jo, no, to tak jo. Piče, nepustili mi tam zmrdí, jo, jo, tak spadu to tady. On něco nedal, jo, co mu stalo, ty vole, no, tak to se dá ještě čím, víš. Piče. Jo, no, dvakrát. Můj míč mi zmrdí, můj míč. Do. Ty vole, vyjbat. Kurva, mě ten zmrdce strčí do auto a píču z toho, ne? Nevím, dá raško. Si hodně nechpůjde psa dres, Mare, asi nevím. Mare, co tam bráníš, vole, tu hrušku, ty idioty. Pičo, je domov přes, to očíš, byl metr za ním, ty vole. No, ale co ty trénuješ, pičo? To je vymrdanec, vole. 15 000 twitche, pičo, byla pro tý trojku normálně, no, šlak by ho trefil z metra. Ty pičo. Ty vole, dělám si prdel, hej.
Hej, to na radio, oj nie to kurwa to było. To nejvíc, největší zmada v tom basketu, no tak říct. Tady mám. Barua, ne? Co si nesel znáš, co? Víš, co to je vyjebané, jak němu podrží tak úplně zjednoduše. No a ty házej. A to ještě prý ne, no. Kurva, ty vole! Hej, tak co, ty vole? To je víc turvenec, turvenec. Ty vole, tři mě brání, hej, stačí ti. A vidím tu škumra, už jsou mě tři vidí, hej, nemá, píče. A ty zmrdě mý, vole, co by měl být tři volný, se neukáže ani jeden, píče, hej, já bych to má rozpadal. More, a další zmrt dal trojku, hej pičo, už mě to už nebaví, hele. No jasně. Dej mi ten míč. Tady máte vy kundy, more, hej. To se nabíhá ve dvojku, hej. Já bych si tě nestrapnit, co je. They can't guard us on the perimeter, but spread the floor and isolate up top. Spacing, fellas. Spacing. Co more, to pedo skočit nebo co? No super, že tu dupu hrála, že jsme vystřetili to tím, že to tu nebylo. Hodně. Ale by si to, ne? Až to nějak cítme, ale by si to. Dobře. To je čurát, hej, bo mi to hodí dvě vteřiny předtím, než vypeštili, my to máme, myslím si, jestli něco udělám, ty vole. Píčo, vole, mě jenom ani jebou s tebou. Dej mi ten míč. Já jsem to nechtěl zrovna, nevadí. Dej mi ten míč. Nazdar. Dobrej kát ten flow, ne? Tak jdeme dál. Dobře hoši, dobře. A rubnit tam. Tak by to nezvěděl, kdyby vlastně bouchnul, ty, když tam běžíš sám na to. Žebrák jeden. Dvakrát. Tak vyjebanec jeden, hej, kurva. Co to je za salče? Čo to je za salče? To je Winston, nevím, co to padne. Že jsou na prázdně nějak typ, tyhle ty to tady do píče, ještě než 90, ne? Ať jsi byl proti někomu tomu hrát, ty vole. Co tu očka má, ne? Star. Hej, toto musí spadnout, tohle. Dobře. Dobře. Tak 4-0, co? Co? Ještě dva dole, ne? Ty píčo, hele, ale tohle to nepůjde takhle hrát. Tak je.
Proč to házel ten tot, když máme ty vole do... Dobře. A co ty děláš tučky vole šašku, to jsem to já. Pičo, oni vyrovnali ty smrti, hej, no. Srát bys to nemohli, kurva. Co půl roku, ty vole. U života bys smrti. No se dává, jenom na to nezačíná. Jo, tak furt to není 5-1, že? Dávíme to, kurva. Ej, ty vole, ještě, že to aspoň. Dej mi ten míč. Opět je to o 4, jdeme. Píšu, ať ti může dát v oběd, ty vole, hej, kurva. Už tam ještě. Dej mi ten míč, dej mi ten míč. To bylo škoda, no, to bylo dobrý. To je ten efekt nekončený, no. Hej to vám. To vám, to je dobrá cena. Běžně to je to zapravíš minimálně. To je vyjebané, ty vole, hezký folter, ty vole. To je ono. To je to levou ti chybí na to plus 1000, mano. Člověk mu to tam dal do ohně, hej. Já vůbec nevím tam, ne? Nevím nic. Neznam. Šest přijímáků. Co jste stane tu, jdeme. To to už zbolí, jo. Ty vole, skurvenec jeden náhodnej. To bylo, aby mu ta brta se zadržky, vole, jsme dobrý. Piče, ale tak co vám je? Už se nabíhejte taky, ty vole. Dej mi to! Avdar! Je to ani faul, jo? Kurva hraju doma, hej, do píči, hej. Právě mi tam potřešen se střelí, ani to faul, hej. Píči, co to je za sračku, hej. To tak je, ano. Kurva, co mi to dáváš? Napomeň. Ty pičo. Skoro se nám to zabije hodně. Pičo, tak ale když už ho fauluješ, nech to hodit. Pičo. No dobrý, tak přestaň kývat tu černou palici a házem. Nedal bys to smrde, on to fakt nedal. Nedal bych fakt. Dobře, ale tak necháš ho to přihrát aspoň, nevíš nic jiného. Víš čo, sám tam stojí počím, protože on to nehodí. Dej mi ten meč. Trojčka na závěr, co? To by na to. To. A hej, 4 body, no, pojďme.